Nacházíme se v novostavbě rodinného domu u prosklené stěny, kterou jsme nedávno realizovali v našem ateliéru. Celý ten prostor navrhla architektka Markéta Zeithamlová a ten samotný návrh té stěny prošel docela zajímavým vývojem. Na začátku byl takový standardní požadavek na to, aby jsme dekorovali tu čistou prosklenou plochu, aby do ní omylem někdo nenarazil, a výsledkem je umělecký dílo, obraz malovaný na skle, který je možno vnímat vlastně z obou stran, což je docela zajímavý. Autorkou je výtvarnice Ivana Šrámková. Návrh byl abstraktní, divoký a byl protikladem toho čistého geometrického pojetí celého toho domu. Mají to být šoupací stěna nebo posuvná stěna. Posuvná stěna ze skalených, skleněných desek, se kterýma nejde, skleným sklem vlastně nejde nic dělat. Takže my jsme vymysleli takový postup, že vlastně jsme obyčejný skleněný desky namalovali a vykalili jsme je současně s vypálením těch sklářských barev. Tak to je to zajímavé na té technologii, jak ta stěna vznikla. Jsou to tři panely, takže se s nima může různě posouvat a můžou se různě dělat průchody mezi těmi místnostmi. A vlastně jsem chtěla, aby při tom přikrývání, kde je prostě nekonečné množství variant, jak ta kompozice se bude vytvářet, tak aby vždycky prostě tam byl prostor, aby mohl vzniknout takový plastický jako prostorový obraz, kde něco bude vepředu, něco vzadu, aby se to nepřekrývalo. Chtěla jsem udělat takový úplně abstraktní, barevný, takový divoký jako pojednání té stěny, protože ten dům sám o sobě je takový jakoby asketický tam je, takový vlastně exaktní a dokonalej, tak mi přišlo, že se sem něco takového bude hodit. To zaplnění té stěny mělo být takový, aby hodně zůstalo volného prostoru, aby bylo vidět z jedné místnosti do druhé, aby bylo vidět na zahradu, aby bylo vidět tady na tu lípu do parku. Vlastně, aby se ta stěna tak propojila s tím svým okolím. Celé by to nemohlo vzniknout bez osvícených investorů, kteří nám dali dostatek důvěry a volnosti, což je pro takovouhle tvorbu hrozně důležitý.